Hahaha, to jsem ale sičák z SSSS Boom a tohle je další díl z Minecraftu s Dominikem Č4 i Games, nebo jak se to vyslovuje. That's very nice. Pome, musíme kámo, to dohrát. Kámo, mě se zničila loďka, když jsem plul prostě random. Prostě random se mi zničila loďka. Kámo, moje loďka dělá drp. Kámo, já se nezničila. Kámo, pojď, už to musíme najít. Kámo, driftuju, jaký drifty? Brr, vole. Budeme mít draka postelema nebo klasicky? Postelema. Já nevím, co je bezpečnější. Čouka. Ani jedno. Myslím, no tak ono jako kudy? Ty jsi šel po pláni nebo po jaký? Kudy jsi šel po pláni? Zatím Perláne změnila směr. No ale jako já můžu být třeba v okolí 100 bloků, ale můžu jít tím samým směrem. Halo. Šel jsi, tím Dark Oak dřevem, myslím? Jo, šel jsem až teďka jsem znova v Dark Oaku, pak jsem přešel louku a teďka jsem znova v Dark Oaku. Jo, takže to seš asi tak. Tak já se bojím házet ty perly. Nehaš. Louky tady milion. Ano, louky tady. Ale už to je docela daleko, a taky je tady milion. My jsme něco málo ušli předtím, tak házím. Jako já nevím o tichu, ale myslím, že ty máš. Vrací se to! A zničilo se to, ale vrací se. Já to teďka zkouším jakože pošnu dolů. To jsi ty? Nebo kdo to je? Viděl jsem nej? Pozor, nesprintujte tady kopu dolů, takže je tady díra já ne... dolů. To je souřadnice! Minus 659, minus 947. Ale tady jsou mineshafty. Napiš mi to do chatu, kámo, já to potřebuji jako... Jako 500 bloků jsem jinde. Ano, já taky, ahoj Dominiku. Kámo, ne, já jsem ve ztracených dvoch a tady jsou ty pavoučky. Prosím jídlo, kdybys givnul, bylo by to nice. Kdybys objednal, prosím McDonald's. Ano, plus McDonald's. Tak mi dobře. Prosím tě řekni ještě jednou ty souřadnice. Minus 600 pade a jdeme minus 944. Ok, minus takže tudy. Já našel další diamanty. Já našel další dia. A jsem zase pojznutý spiderem. To by bylo. A jaký bylo to druhý? Tudy. Musíme. 900 něco. A já nejsem portál přesně. Teďka se potřebuji soustředit, protože já jsem u lávy a tady jsou diamanti. 900 diamanti. Byl tady jeden. Ano, asi jsem našel tu díru. Tak ale jsem dávaj bacha, neskákej do ní, já ještě nenašel ten Stronghold, ono je to kousek dál, ale... Kopej se. Takže možná se vykopu nahoru, to bude jednodušší. Stejně nemáme ty oči na to, aby tam bylo úplně všechny oči, je úplně giga malá šance. Káreálně víš, jak by bylo lucky, kdyby jsme měli celý portál vyplněný. Mám Stronghold. Ty vole, tady je ten jedovatý. Teda ne Stronghold. No, být vám asi vystavím, protože to nemá cenu, trošku kámo, co když je tady Stronghold? Kámo, není, protože Perla se vracela. Tohle vypadá jak Stronghold. Fakt? Ano. Řekni, jestli je to Stronghold. Je to spavné. Je to spavné. Ale řekni, jestli je to sejbnutý, když tak bude střih a bude prostě takový to vyndaná záloha, kde byste chcíli. Hořím. Tak nehoř, dej pod sebe kbelík s vodou, když byla. Nemám, vole, ale tady je voda. Beru. Já se utopím. Kamo. Proč si neuhasím tou vodou, co mám? Mám 3 srdíčka. Já se dusím. Mám já strašně dusím. Pomoc! Vykraftíme se. Iron. Já luk. A jakoby bylo by dobrý trošku odhadnout, kde to je, protože pokud to neodhadneme, tak jsme docela v killu. Ty vole! Nemám půlku HP! Tak se vrať! Nemůžu! Chcípnu! Dominiku! Chcípnu! Ty jsi debil! Mám 2 hápka! Ty jsi debil! Mám HP! Ne! Ano, naštěstí se ne... Půl HP! Zachránil
zachránil jsem ti život. Zachránil jsem ti život. Za to buď rád. Tak určitě. Ale teď skočím a zabiju se. Vydržte tam. Dominik blije. Já jdu taky blade. Má někdo šípy? Má. Budeme tu muset... Já tam nedáme se, myslím, tam své hát. Tady to není. Jak se máš? Kde to? Jdeme skákat na posteli. Vojtečka jde. Tamhle Creeper? Oh man. Nahráváme 58 minut. No tak to je blbý, protože... Ale já myslím, že nesijáme draka prostě. Nemáme perle, nemáme nic. Kámo, protože by to bylo tak lucky, že by tam prostě bylo všechno. Kámo, to tam nebude. Tam bude maximálně 3. Ha, teďka půjdeme na lov Endermanu. Ojej. To bude teďka nejlepší věc, co můžeš udělat. No. Jdu za Vojtěchem. Jdeme lesem. Když najdem, a je jedno, teďka můžeme sejít klidně z cesty. Je to asi úplně jedno. Oh my god, měl bych žrát. Máš? Endermana nemám. Kurňa. Zadat další zombík, ale Endermana. Mám tolik skeletonů, že bych se mohl posrat. Kámo, já potřebuji jednu perlu, aspoň jednu. Ať se aspoň do toho strongholdu dostane. Počkej, to by se zničilo. Já nemám žádný oko. Já nemám žádný, mě se zničí úplně všechno. A nevěřím si na to, jak aby. A jakoby nechci se zase moc vracet, protože to není zase úplně nejlepší. Vyčka? A mejdu? Kde seš? No. Čau Ves. On se zabíjí o vodu, to je debil. Jsem dvě perle by byly pog. Jednu. Mám... Ne! Ale dobrý. Ona zmizela. Já ji mám. Ty máš dvě? Já mám jednu. No a tady padla ještě jedna, když jsem ho zabil. Ne, tam nepadlo nic. No já jsem viděl Enderperlu. Okay, je to tudy. Tudma. Ten rozbol, yes! A víme, že je to tudma. Káču na postel. A zatím jsme neumře, což je pog. Když tak jdeš tam tudy, kudy jsem přišel. Sugarcane, chtěl jsi sugarcane! A já, to bylo jenom na jeden enchant. Já vyskočil dva skeleton, bolky. Počkej, to potřebuju šípy. Do výšky. Kámo, dva šípy ze skeletona. Ká, tady je trhlená, já do ní mám dobrovolně skočil. Ok, tak budu se držet trošku dál od tebe, protože to jsi mogla. Au. Ok, tady bych to hodil. Asi. Skeleton, já se ho zabiju. Mám to teďka hodit? Ano. Já nevím, kde se ještě jsem tě zase ztratil. Já jenom koukám, jestli tady je Stronghold. Protože to změnilo směr. Tak mě partně prosím na tebe. Partní mě. Já jsem si nevzal vodu. Pojď sem. Není tady někde voda. No cheats. Můžete nekstrat? Kámo, to Insta je takhle, ještě že jsem to zkusil. A já si říkám takový to, tady to už nemůže být, ale je to tady. Já se cítím, jak kdybych poprvé zem... Jo? Jo! A zklamu tě, není tady žádný oko. Kámo, random, prostě jsem šel nahoru, prostě tady Stronghold a já Omegalu. Wow, tyhle schody nevedou nikam, tam se zavírají děti. Počkej, můžeme hledat v Českách nějaký perly. To je dobrý nápad. Dobrý nápad, rovnuju to všude. Mám poslední 3 minuty. No to je tak. Goldy, mám goldy a nikdy jsme neudělali jabka zlatý.
to končí. A prostě tady to nenajdem, podle mě. Musíme, tam jsem byl, tam nic není. Kámo, zítra to dohrajem. Mám čekám, že zítra kámo, to dohrajem. Kámo, to dáme dneska. Nedáme, když mám 3 minuty. A nemáme ani jedno oko, teda jenom jedno. Když tak tam dáš dej tu. Yes. To šlo u mě. Ano, natočíme z toho 2 videa. Skonc. A jakoby je to hrozně set. Kámo, tady to takhle blízko, nahoru. Takhle blízko jsme byli dohrát tuhle hru. Mám železný meč a kalhoty, ale ty nechám tady. No, mám oko! Potřebujeme 11. No tak to už není. Tady je knihovna, není něco v knihu. OK, to si necháme na livestream, já tohle sestříhám, potom někdy dáme live. Kámo, no i když zítra zase to nestihnu takhle vydat. Kámo, v kolik byste mohli? Já tady jsem se vrátil. Já bych šel klidně hned ráno po online výukách. A těch výuk mám dost. Jo, našel jsem chleba. Kam já bych teda online tak do půl čtvrtý. Čau. O ne, o ne. Mám každý den. O ne. O ne. Kámo. Mám Enderboy. Možná nechám zaplej server, ať Matejáš když tak hledá. Tady jsme byli, myslím, Dominiku. Je to rozbitý. Ano, tady jsme byli. A já už musím končit, no. Okej. Okay. Tak asi vypnu server, nebo nemám? Já tam dám Ender Eye. Já už musím. Já tam dám Ender Eye. No. Okej, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Druhý díl, jak zabijeme draka, bude stream, ne video. A jo, až toho sestříhám, tak potom další den bude stream, takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čau. A já jdu ukončit tohle hodinový video.